Takže čau, lidi, já vás vítám u dalšího dílu Let's Playe z téhleté super hry s názvem SimCity. A nenatáčel jsem to poměrně hodně dlouho. Myslím, že asi měsíc, tuším jo, pokud jsem se správně koukal, tak asi měsíc. Já jenom tady přepnu zatím do našeho mikroorganismova, protože se to bude načítat asi zase hodně dlouho. A jenom tuším, že to sedmý díl už. A nenatáčel jsem to měsíc, tyjo, to je dlouhá doba. Já jsem fakt úplně zapomněl, že mám ještě sérii ze SimCity. Já jsem si říkal, že mám nějak málo sérií, že bych nějak mohl rozjet, ale pak jsem zapomněl, že mám SimCity. Ale stejně plánuju nějakou novou sérii, abychom to trochu oživili. Takže něco nového určitě do budoucna bude. Ale teď mi docela připadá, že na YouTube jakoby byl chvilku takový boom s tím SimCity, že to natáčel, tuším, že House to natáčel, Ježich, Pedro to hrál, Joker to natáčel, Artix to hrál, prostě takový boom byl na YouTube s tím SimCity a teďka už to úplně opadlo. Ou, to je nějaká obrovská firma tady, ty. A jenom jsem ještě zapomněl říct, že víc turistů, jo, to tady bude, ale zapomněl jsem říct, že od posledního dílu jsem absolutně nehrál, takže teďka vůbec nevím, co jak tady je, co tady je, spotřebujete. Jo. Rezidenční zóny, jak jinak. Jinak, které máme, koukám 200 tisíc, což je docela dobrý. 10 300 obyvatel, 10 800, pardon. A narůstá to. Super. Ale proč mi teďka zase zmizela myš? Ne, fakt, proč mi zmizela myš? Jo, to se mi stalo ještě před chvílí, když jsem zkoušel natáčet znova, ale já bez tím myši nemůžu hrát. OK, takže si dáme střih, já to vypnu a zapnu a hned jsem zpět. OK, takže já jsem zpět, teď jsem tady zapnul nějaký graf zase. Postřihl jsem zpět a už tady mám zase myšku, což je super. A já zkusím, takže na to se koukat nebudeme, na ty lidi, protože mi zmizí myška. Super, tady máme myšku, výborně. Jo, necháme to tak, 13 tisíc jsou výdaje a 18 tisíc dostáváme, to je dobrý. Dobrý. Jinak ještě bych chtěl dodat trochu, než tady začneme hrát, tak bych chtěl dodat, jestli teda chci dělat nějaký trochu pořádek v těch sériích, ukončit ty, které už nejsou moc zajímavý a nebaví vás, tak ty ukončím. Takže jenom takový předběžný info, plánuju ukončit The Simpsons Hit and Run. Není to kvůli tomu úplně, že by vás to nebavilo, to spíš nebaví mě, to spíš, ale mně to připadá, že ty, a nepřipadá mi to, je to pravda, ty mise nebo ty úkoly tam jsou pořád na jedno brdo, furt je to samý v podstatě. Takže myslím, že natočíme 5 dílů celkem a máme 3, takže ještě 2 natočím a ukončíme to, protože taková miniserie to bude. A místo toho asi začneme nějakou novou sérii, nevím ještě z čeho přesně, ale určitě můžete se těšit na nějaký nový série, takže tak. A nevím, jak chcete ještě to SimCity, asi už to není úplně oblíbený tady na YouTube, už ten boom prostě je, už není. Ale jak říkám, záleží prostě na vás. Tohle to můžeme udělat takhle, jenom. Já SimCity budu hrát i jakoby za kamerou v podstatě, protože mi to baví, že jo. Takže záleží na vás, jestli... Teď to je křivý, ne? No teď jasně, to je křivý. Nebo ne? Teď to křivý. Takže vážně napište mi do komentářů, jestli máte zájem o to SimCity, jestli ho mám natáčet, protože to vážně potřebuji vědět. Jestli ne, tak já ho nebudu natáčet a nebudu se zmáhat a... No, klidně ještě takhle. A nebudu se zmáhat a rovnou budu hrát jenom sám pro sebe. Takže to mi určitě napište a tak. No. Hop, hop. Okay, jak se to dělá? Co se musí držet? Aha. Vždycky držím shift, tak Minecraft. Tady má, dáme komerční. Tady má nějaký obchody. Tady bychom ještě mohli dát, jo. Takhle. To vyšlo.
Nebo my bychom mohli udělat ještě jednu věc. Tak, silnice. Takže, jak říkám, napište mi do komentářů, jestli máte zájem o to Sim City. Tak, takhle. By to bylo cca stejný. Ježiš, to zase než tam najdu. O, jde to. Ty zóny. Komerční. Hop. Hop. Tady dáme zase takhle. Tady možná ještě to někam povede potom. Takhle, jakože tam nějaká silnice. A asi ještě tady. Já myslím, že takhle to dobrý. Jo, to by šlo. To zavřem. Zdroje hovoří o tom, že nedávna série požáru nebyla náhodná. Může jít o dílo žhář. Já už zase neumím mluvit. A to je 12 v poledne. Jsem to já. Bacha na mě, dneska jsem vstával jako docela brzo, takže jsem celkem unavený. Renderoval jsem videa tyjo, asi do 3 nebo do 4 do rána. To jsem mohl taky napojit. Tak, jo, proč ne? Protože tady ta silnice je brutálně křivá. Tohle to celý je taky hrozně křivý, když se podíváte. Tak to je rovná. Teďka úplně, tam na té strany, tyjo. Pfu, foj. Jo, no. Nejsem žádnej. Tyjo, tady se nám tvoří špička. Jak si naupgradovat ta silnice? Takhle. Uhni. Uhni. To tady bůžu si tramvaj, jo. Tady ještě. Ale tak jo, zvednem to na tramvaj, ať nám tady jezdí tramvaj, ať je sranda, ne? Taky zvednem. Hop, všechno zvedáme, ať máme tady tramvaje, bude sranda. Když v reálu by to asi trvalo trochu díl, než by se postavili. Už to máme všechno, už tady ty tramvaje. Nejezdí, ale můžu tady jezdit, to je dobrý, to se mi líbí. Tak dobrý, upgradili jsme další. Tohle ještě upgrademe. Pro tramvaje, jo, další. Tramvaje. Já mám za to utrácet, tak to klidně utratíme za tohle. Když možná jsem něco chtěl kupovat, říkal jsem možná v minulém dílu, na to jsem napomněl. O, to bude pěkný. To už je pro tramvaje, jo. O, oh, tady začali vylepšovat, koukám. To jsem toho vylepšil, to je takový velký kousek, o. Oh. Jo, ale pěkný pozorovat ten ruch tady, to je vážně pěkně propracovaná hra tohleto. Jo, a takhle, takhle městečko. Krásný. Krása, takový nejlepší starosta na světě, jako jsem já. Why not? Tady ještě pro tramvaje. To už jsem upgradenul. Tady jsme ještě neupgradeli. Tady jsme taky neupgradeli. Ale to je dobrý nápad to udělat pro ty tramvaje. To ty lidi tuším tam chtěli ty tramvaje nebo nějak se dopravovat. Peníze zatím zase tak nedocházejí, takže. Oh. I když tady ty slunce bych taky mohl vylepšovat, co? Ne, to by bylo to asi času mi to zabere, je. Tady u těch velkých aspoň poznáte, že jsou vylepšený, že tam jsou ty blbosti pro ty tramvaje. Tohle uděláme to pro tramvaje.
Nevím, jestli by na takovýhle dálnici jezdil tramvaje, teda, okej. Jasně, i sem může tramvaj, proč ne? Je to už na nejvyšší. Tady jako nevím, jak tam padne ta tramvaj jako zastaví a pak padne se zpátky. Bude mít depo, jo, dobrý nápad, tady bychom, no tomu se to nevejde, ale asi už. Nevadí. Příště, co není, bude. Ale ty jo, taková brutální křižovatka, pěkný, ale fakt vidíte, že ty to fakt propracovaný, mně se to líbí ta hra, no. Jako jak říkám, já to určitě budu hrát sám si pro sebe, s tím asi neskončím. Ale záleží na vás, jestli to chcete, abych natáčel. Fakt rád bych to věděl, napište mi to, chtěl bych mít nějakou odezvu od vás, jestli to má cenu natáčet nebo nemá. Takže teďka to asi budeme upgradeovat pořád jenom tady pitomý silnice, což není moc zábavný, to věřím, ale je to docela nutnost udělat, koukám. Už to budeme mít z krku. A oni docházejí prachy, takže skončí rychle. Hop, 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 hop. Jsem upgradenu? Tohle, taky. Taky. Já už jsem teda ztrácím, to je úplně. To už jsem upgradenu. To je taky hrozně křivý, fuj, to je úplně hnusný. Já či bych se zastřelil za tady ty hnusácký, tyjo. Aby možná bylo chytřejší to dávat jakože zprava doleva ty silnice, protože jak to je furt tady ta tabulka, nebo co to je, tak vždycky všechno sem, tak na tohle nevidím, že jo. Takže takhle by to bylo logičtější. Tak. Ještě něco tady. Ježíš, toho je. Nemůže to být jako třeba označit všechny silnice a pak to vylepšit všechno najednou. No třeba tak rovnou nějakou ulici. Když to není prostě postavený z jednoho jakoby kusu, tak to musím dělat takhle pitomně. A mohli by si začít jako vylepšovat baráky. To jakoby mohli. Hop. Vylepšit, vylepšit, vylepšit. Už to je? Tady to není. Tak. Tady to ještě není proces pro tramvaje. Tohle není pro tramvaje. To z toho hned uděláme. No, to jo. Pěkná práce. Abych řekl, že... tady to ani vylepšovat podle mě nemusíme zas tak. Jak když to je pohoda, to je dlouhý, takže... Aha, to už je vylepšený. To jsem nevěděl. To už jsem nevěděl, jestli jsem dával ty nejdražší, tyjo, nebo jsem to vylepšil. Není, nevadí, nevím. Ale, co jsme tady ještě mohli udělat? No, tady uprostřed města to všechno, ježiš, no to teďka dělat nebudu vážně. A to nemám nervy. Tady se tam staví továrna, tady velký, vysoký baráky máme už, jo. A co je furt ty turisty? Turisty nám přinášejí velké obraty, výborně. O, máme 12 000, tyjo, teď to narostlo hodně. Krásně, krása. No nic, ale já bych to už ukončil, je to takový kratší díl, ale nevadí. Už bych to ukončil, protože v podstatě nemám tady co dělat a abych tady celou dobu upgradeoval jenom ty silnice, tak by to asi nebylo úplně zábavný. Ale už bych to ukončil, protože prostě zase někdy příště. Já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám to líbilo, samozřejmě dejte like, pokud máte nějaké otázky nebo připomínky, pište do komentářů a byl bych rád teda, abyste mi napsali do komentářů, jestli chcete, abych pokračoval v téhletý SimCity sérii, je to jenom na vás, jak říkám. Takže to je všechno a uvidíme se příště, takže čau čau.